Opět po malé pauze se vrátím se k tomu dekarskému šílenství. Je to taková moje úchylka prostě, která, když tomu někdo čuchne jako já, tak je hotovo. Je to vlastně takový ten adrenalin, to každodenní dobrodružství, dostat se prostě tím nejtěžším terénem od někam někam a přitom ještě vyfotit tyhle ty blázně v akci. Každý Dakar, každý ten závod je specifický a dostat se člověk do úzkých hodně často. Je to taková divočina, tak prostě náročný podnik, ať se týká vlastně všeho, že vlastně normální člověk to asi dělat nemohl. Co se týká vlastně focení na takovémhle, brutálním závodě, tak je to vlastně, je to adrenalin od startu až vlastně do cílový rampy. Americký Dakar, který se jezdí na území Chile, Argentiny a vlastně teď nově i Peru, je neskutečně fotogenický. Příroda nádherná, prostě pouště, duny, hory. To prostě těžko se to dá popsat slovy. Si vlastně promítá, co se tam dělo, co zažil a vidí prostě ty lidičky prostě jak vlastně u nás chodí do práce z práce a vlastně jejich vlastně cíl vylítnout do toho supermarketu tam strávit tu sobotu, neděli vlastně s těma košíkama tam jezdit kolem dokola a člověk si uvědomí vůbec, co to znamená se dostat na takovýhle závod a užít si úplně něco jiného, než vlastně tohleto, co se děje u nás.